Takže mě zajímá, jestli to je garbage, anebo to je nejlepší český seriál. Ale myslím si, že to asi bude garbage, když o tom točí video. Čiže viděl někdo tohle? Nějaký díl? Nebo koukal na to někdo? Survivor je ne... Já si pamatuju jenom... Ty piče, co si pamatuju? Kdo přežije Fiji? A to je asi všechno, na žádný načí si nespomenu. Vzpomenu si jenom na kdo přežije Fiji, já si pamatuju takový ty OG, to je anglický, americký. Kdo přežije Fiji je asi jediný, co si pamatuju, kámo. To mělo vždycky dojebané názvy. Střih na píču. Nesmírně náročná hra. Banda lidí, kteří se předtím nikdy neviděli, je vyslána na opuštěný ostrov bojovat o přežití. Toto je nejdrsnější reality show světa. Soutěžíci se navzájem vyřazují a ten, kdo vydrží ve hře nejdéle, na jejím konci vyhraje 2,5 milionu. Lighthouse. Je to Survivor. Survivor je jednoznačně nejtěžší reality show na světě. Je to nejtěžší reality show světa. Je to nejdrsnější a nejtěžší reality show světa. Hele, nevíte, jestli tam říkají i něco jiného? No, v podstatě ne. Proto má každý díl 2 hodiny. V dnešním videu se... Jeden díl má 2 hodiny, co? Tak to ti jebe, ne? Kolik měli ty starý, však ten starý měl tak... To neměl ani hoďku, to měl třeba 40 minut. Kamo, 2 hodiny, však ten sám film. Celý podíváme na zoubek a zkusíme se zamyslet nad tím, proč to celý dopadlo tak špatně, jako to dopadlo. Spoiler, dost možná za to nemůžou Češi. Pokud ještě náhodou nemáte 15%. Odběr na tomhle kanále, tak ho teď hned dejte a my jdeme na to. Vsadím se, že spousta z vás zná originálního amerického Survivora s Jeffem Probstem, který se v Česku 2 roky vysílal pod názvem Kdo přežije na Primaku. Náš lokální tohle Survivor z tohohle originálního vychází, teda až na to, že vlastně vůbec. Nova s Markýzou se totiž rozhodli jít letos cestou formátu Celebrity versus fanoušci. Kámo, dodělal jsem se na toto video a pak Cloud vydá reakce na toto video, jdu na Twitch a ty se na to taky díváš. Však klasicky, že jo? Ten tým Azua je tvořen... To znamená, že to je dobrý video. Druhý tým Mao je tvořen celebritami. Do daleké divočiny tak byly vyslány například 2 herečky, bývalí youtubeři, MMA zápasník... Počkej, co? Také divočiny tak byly vyslány například 2 herečky, bývalí youtubeři... Jo, to je Šupaholik Nikol. To je Gogo? To ti jebe, ne? WTF? Já jsem ho třeba vůbec nepoznal. MMA zápasník, zpěvák nebo profesionální účastník reality show, povolání. Pak Ben Crystal. Účastník reality show? Vypadá stejně, kamo, já se pamatuju úplně jinak. I když on zrovna Nathan by se za profesionálního účastníka reality shows asi označit dal. Před Survivorem si prošel seznamovací reality show Love Island a ještě před ní se mihnul v několika epizodách Slovenské svatby na první pohled jako nejlepší kamarád jednoho z ženichů. Otázkou tak vlastně akorát zbývá, kam se bude ve své kariéře chtít ubírat, až se vrátí zpátky domů na Slovensko. Bude to prostřeno, výměna manželek, nebo snad pošta pro tebe? Pracovních příležitostí na Nathana bude myslím čekat víc než dost. Kromě československého složení týmu je divákům představena i československá moderátorská dvojice. Po úspěšných federálních dvojicích, jakými byly například Leoš Mareš a Adéla Banášová, Martin Pico Rauš a Jakub Prachař, Miloš Zeman a Andrej Babiš, tak přichází Ondřej Novotný a Martin Šmahel. Známý též jako dvojka, která se rozpadla dřív, než to celé vlastně naplno začalo. Martin s Ondřejem odmoderovali společně pouze první soutěž. Počkej, tady ten moderuje Octagon, ne? Tady tenhle. Nebo ne? ...žní hru a pak se po Martinovi stalo. Nebo něco... Upřímně, už jsem se začínal bát, co se s ním stalo. Unesli ho domorodci, sežrali ho kanibalové, nebo jen nezvládl... Nejdrsnější reality show světa. Ale pak se mi podařilo ho vypátrat. Celou dobu byl uvězněný ve slovenské verzi pořadu a daboval ji do slovenštiny. Tato soťaž je neskutočne vyčerpávajúca hlavne na sílu, ale aj na taktiku. Jsem se nedivím, že tam sú 2 moderátori, tam měli nechat jednoho od začátku, jak byl v tom, kdo přežil. Také verze sice slovenský moderátor zmizel, ale aspoň někde v rámci pořadu je Martin Šmahel nakonec slyšet. Na rozdíl od soutěžících. 30% hodin niečo, až to je 30%. Toto je mimochodem originální zvuk z televize, který jsem nijak neupravil. Nastává čas na National Geographic okénko.
V Dominikánské republice v horské oblasti v okolí řeky Anamuya žijí roztomilé a hravé opičky rodu Ardila. Možná se ptáte... Nádherný příklad, děcka. Jak zdar? Neodpovím. Jak se vede? Nepřečtu to. Rozmazlené děcko. Čau. Počkej, budu hodnej, dám timeout. Proč vám to tady teď říkám? No, protože při sledování tohohle československého Survivoru mám čas pocit, že tohle pořád natáčeli právě tyhle opice. Já nechápu, proč mi někdo předával něco z češtiny do slovenštiny. Kameraman vypadá, že tu kameru drží v ruce poprvý v životě. Jinak si nedokážu vysvětlit, že by natáčel takhle, takhle, anebo takhle. A to už vůbec nemluvím o tom, jakým stylem jsou sestříhány dramatické situace. Dnes večer. Totiž. Kamaníš, to je taková garbage, no to má. Rozhodnou o tom. Je tohle decent ještě? Kteří dva členové kmene se navzájem prohodí. Než se takhle moderátor vymáčkne, tak jsou to 2 minuty. Já nejde to fuky, takže... Třeba je tohle střihový trend roku 2022? Možná bych to měl začít dělat taky? Určitě se ptáte, ale Lukáši, hi, co se to vlastně na good morning. Jo, Kubiko, se dívám za 6 měsíců s Primem, bráško. Díky. Čus. Moc to vážím. Dík za poslední sáb tohle streamu oficiálně, si myslím. Peděje, abych vám na tohle dokázal odpovědět, tak bychom nejdřív museli z dění na ostrově aspoň něco vidět. Československá verze totiž... To není pravda, kdybych se toho nevážil, tak dosáhnu mám ani alerty na sobě. Není natočená podle americké verze, ale spíše podle verze řecké. Ve které je kladen důraz spíše na soutěže, nežli na dění na ostrově samotné. Tak co myslíte? Takhle drama dobrý? A celé se to táhne ještě víc než 3,5hodinový projev Tomy a Okamury při projednávání pandemického zákona. Přitom to nejzábavnější na Survivoru jsou právě ty vztahy, vytváření aliancí, taktizování. Já se asi pamatuju, že v tom starém kámo, kdo přežije, tam měl 45 minut a měl třeba 20 minut dění na tom... Čus, Richarda, jich zase to by to díky. Čus. Let's go, ještě jeden cup a spustí se hype train. No to snad ne. Ahoj. Dík, Richarda, čau, mlkane. Spávám to, že v tom starém, kdo přežije, jsem měl třeba 20 minut. Prostě píčoviny, že tam řešili, ty dva kmeny se přepínaly jako kamery mezi sebou. Pak zněl nějakou soutěž a pak vole byli na tom ostrově. Pak ti byli meč, že prohráli, ti byli happy a užívali si výhru a pak se někdo vykopal a to bylo všechno doslova. Co jsme ale třeba v prvním díle z dění na ostrově viděli, bylo to, jak přijeli, zhazovali kokosy, rozdělávali oheň a že v noci pršelo, tak si pak postavili přístřešek. Nejzvratovějším a nejzajímavějším momentem celého prvního dílu tak bezesporu bylo to, jak Vojta Drahokoupil odstoupil ze soutěže z důvodu psychických problémů. Po dlouhé době se mu totiž právě zde na ostrově vrátily úzkosti a psychické ataky a necítil se tak dostatečně silný k tomu, aby v soutěži dokázal pokračovat. Celá tato poměrně vážná situace ale naprosto ztroskotala na střihu. Celé to vypadalo takto. Vojta v úvodním medailonku prosil, že Survival je věc, kterou já potřebuju už i kvůli tomu, abych si dokázal, jelikož dneska už není vojna, abych si dokázal, že jsem chlap. Následně jsme v naprosto náhodné změně. To, co má kurva na hlavě. Ti záběrů přeskakujících z jednoho kmene do druhého mohli vidět jeden záběr na Vojtu, jak sedí na pláži, kouká do prázdna a Ivu Pazderkovou říkajíc. Já jsem si už včera večer všimla, že Vojtišek ležel na pláži. A pak z ničeho nic. To, co mi v tuhle chvíli říkáš a vlastně i celému kmeni je, že chceš odstoupit ze soutěže, jestli tomu rozumím správně. Takže on si chce vyzkoušet, Island Boy, on si chce vyzkoušet, že není Vojta píčoviny, že si chce vyzkoušet, co vydrží, ale dosáhle nevydrží ani na pojebaným ostově v reality show. A to si chtěl vyzkoušet vojnu. Kamu, jak to znamená, že já absolutní nula do píče v tom případě. Nechci, ale musím. Tady to bylo podaný asi tak, jako by ze soutěže odstupoval, protože ho, já nevím, kousnul komár. Přitom psychický problémy nejsou žádná sranda a fakt se jich nezbavíte tím, že řeknete kšák, odejděte, teď se mi to zrovna nehodí.
Nebuď toxic. Kromě spousty hejtů a kontroverzních vtipů, ale Vojtův odchod ze soutěže otevřel i řadu nových otázek o celé této show. Ve výsledně sestříhaném pořadu to třeba vypadalo, že Vojta strávil na ostrově pouhou jednu noc. Přitom on sám po návratu do Česka v rozhovoru pro Evropu 2 tvrdil, že tam strávil rovnou celý týden. Něco podobného v průběhu prvního dílu naznačoval i moderátor Ondra Novotný. Končí ten první týden. Ale proč pak ve třetím díle, kdy se z ničeho nic začali počítat dny, vidíme den 5? Kolik dní tam teda ty soutěžící skutečně jsou? Obrovský zmatek je i v tom, jak soutěžící odjíždějí a zase se vracejí, ať už kvůli covidu nebo kvůli nějakým jiným zdravotním problémům. V jednu chvíli je jich tam 11, druhou chvíli je jich tam 7. Tohle třeba v americký verzi. Jak můžou mít kurva covid, když jsou na ostrovu? Locked. Nějakej štáb jenom a ty týpci. Fakt běžný není, tam když jednou opustíte ostrov, tak už se tam nesmíte vrátit, ať ho opouštíte z jakýhokoliv důvodu. A stejně tak v americké verzi na začátku soutěžící nic nedostávají. Oproti tomu v české verzi dostane hned první den všichni soutěžící dřevěnou podsadu a bednu plnou dek. Ale tak hlavně, že televize tak to je cringe. Že letošní ročník je ještě extrémnější a drsnější než všechny předchozí. Jo, jasně. Možná si říká... To se poje, piškole. Piško, tak já podosávám dneska zase negativní, zase prostě nebudu mít ten pozitivní antigen nikdy. Kam se nejvíc fany, že všichni učitelé, to jako tenhle týden bude docela čel, my máme docela málo hodin, ale všichni učitelé už byli doma nebo měli karanténu, ale jeden týpek, s kterým jsou největší cancer hodiny, a jemu třeba legit, já nevím, 60 typíčů, nevím kolik, tak prostě tam je non-stop v té škole. Non-stop! Non-stop. On je nesmrtelný, prostě on je bůh. Ty testy jsou broken, jsou no. Jestli by dostali kežion za to, že to tam byly, tak to je ještě víc krč. A to jak je sakra možný, že to... Já mám prázdniny až za... 1. března. Celý vypadá takto. Že se to celý táhne, že je to sestříhaný neskutečně zmatečně, že to zkrátka vypadá, jako by to dělal někdo, kdo tomu vlastně vůbec nerozuměl. Chtěl jsem tomu přijít na kloub a tak jsem udělal tu nejlogičtější věc, kterou v takovouhle chvíli můžete udělat. Podíval se do titulku, abych zjistil, kdo za celým pořadem stojí. Ale jak vidíte, v titulcích není takřka nic. Jediný, co se z nich dozvíme, je, že celý pořad Survivor Česko a Slovensko vyrábí tu... Čili to mi chceš říct, že titulky jsou doslova tady tyhle tři obrázky. Abych zjistil, kdo za celým pořadem stojí. Ale jak vidíte... Jedna, v titulcích není takřka nic. Tři. Jediný, co se z nich dozvíme, je, že celý pořad Survivor Česko a Slovensko vyrábí turecká produkce Akun Media Global. Což je dost možná klíčem k celé této záhadě. Stejná produkce právě v tento moment na úplně stejném místě a v úplně stejných kulisách vyrábí současně Survivora i pro Bulharsko a Turecko. A ano, hádáte dobře, všechno to v podstatě vypadá úplně stejně. Doslova to na první pohled vypadá, jako by to stříhal jeden a ten samý člověk. Což samozřejmě otevírá poměrně zásadní otázku. Co to vůbec dělají Češi? Víme, že v Dominikáně je kromě moderátorů ještě producent Marek Orlík, který mimochodem pár let zpátky vyhrál první řadu Robinsonova ostrova, ale kdo dál? Kdo ten pořad stříhá? Kdo ho režíruje? Kdo dohlíží na... Robinsonův ostrov byl ale actually decent, ne? Já myslím, že jsem se na to nekoukal, nebo možná jsem tam, jsem to zahlíd, ale to nebyla zase taková garbage, ne? Myslím, že jako to actually... Oproti tomuhle jako bylo jak tak skoukatelný. Na dramaturgii. Oslovil jsem s těmito dotazy tiskové oddělení televize Nova, bohužel tuhle konkrétní otázku se rozhodli ignorovat. Nicméně, vzhledem k tomu, že i Nova na svém oficiálním Instagramu platformy Vojo... Survivor je velmi náročná show i pro náš tým na Dominikánské republice i v Istanbulu, kde se edituje. I proto se každá epizoda Nova objeví v jiný čas. Jedno je ale jisté, už ne se může říct na druhou epizodu. Jo, přiznává, že pořád se... Kamo, pevnost bojár. Hi, besties, and good morning. Protože jsem málem posral za sebou legit. Filipe, díky za 19 měsíců, brácho, díky moc. Čus. Díky za poslední, okej, okay, tohle je na 1000% poslední substreamu chat. Přísám bohu, dneska nepadne ani jeden sub, no joke. Fakt přísám. Dík, Filipe, díky. Stříhá v Istanbulu, kde Akun Media Global sídlí, no, nemám z toho úplně dobrý pocit. Stejně jako na konci každé epizody Survivora probíhá kmenová rada, rád bych jednu kmenovku uspořádal i tady v tomto videu. Oslovil jsem pár svých kamarádů, fanoušků Survivora a reality shows obecně, aby mi zodpověděli na jednoduchou otázku.
Kdo by podle vás měl československého Survivora dnes večer opustit? Sorry, ale tohleto je za mě nejslabší článek. Ono udělat ze 40-minutového kontentu dvouhodinovej je možná umění, ale když je to dělaný na sílu prostřednictvím 20-minutových rozhovorů, který mě jako divákovi vlastně nic moc nepřinášejí a děj neposouvají nikam dál, tak to bohužel pro mě dělá z českého Survivora nekoukatelnou záležitost. Máš na to z tohohle z toho udělat něco víc? Určitě to bude milý pán nebo paní, ale bohužel si myslím, že si neuvědomil, že nepracuje pro Checklouda, ale že jakoby pracuje pro Survivor. Tak volím režii, protože mám pocit, že celý pořad je naprostý chaos a absolutně se v něm nevyznám. Tak je to za mě střiháč, který pod... Kamu to je green screen nebo to je real? Pocit, že celý pořad je naprostý chaos a... Kamu to jeho kamera je prostě úplně kvalitní, ale to pozadí je legit úplně garbage. Absolutně se v něm nevyznám. Tak je to za mě střihač, který podle mě nám v pořadu nechává zbytečně dlouhý dialogy a jako divák bych raději viděl kratší a zajímavější obsah, než dlouhej, zbytečně natahovaný obsah. No a kdyby tato kmenovka byla reálná, tak by to teď ve štábu vypadalo asi nějak. Četaj těhle týpci, mě vždycky nejvíc překvapí. Davík, někdo Sonic Seal Cup. Kamo, doslova čum, kolik lidí ti streamuje Fonko. Čum, kolik lidí ti streamuje Fonko? A ty se jdeš zeptat na Just Chatting stream, kde dosáhl nikoho Fonko nezajímá, ke mně. Ty seš tak tupej, že si zasloužíš 3 dny, sorry. Tak, tak to. Možná to bude nějaká odměna, nějaké překvapení. Stříhač nesoucí si tajemnou obálku. Ale vlastně nevím, za co by nás odměnili. Já naprosto rozumím. Jak by to teď ve štábu vypadalo asi nějak takto. Možná to bude nějaká odměna, nějaké překvapení. Ale vlastně... Nevím, za co by nás odměnili. Já naprosto rozumím tomu, že vyrábět tak drahý pořad s mezinárodní produkcí a s několika dalšími zeměmi současně vychází podstatně levněji, než si to celé dělat sám. Já vlastně v konečném důsledku naprosto chápu, že se Nova s Markýzou rozhodli jít tímto směrem. Bohužel to celé soutěži, jejíž zahraniční verze zde v Česku milují doslova tisíce lidí, neskutečně ubližují. Čeda, počkám 2 roky, nebo rok, až ty děcka vyrostou a pak dám unbanol. Co se musí nechat, abychom zde byli naprosto korektní a objektivní, jednotlivý epizody mají postupně lehce se zlepšující tendenci. Jsou zkrátka lepší a lepší, je poznat, že produkce si bere ze zpětné vazby od fanoušků alespoň něco. Je ale strašná škoda, že spousta problémů nebyla vyřešena před startem. Kor s přihlédnutím k tomu, že od vysílání prvního dílu se... Kamo měla, nejhorší je, že mě láká dát unban all jenom kvůli tomu, že mě zajímá, kolik lidí tady mělo permu. A já bych dal třeba na unban all unban all, sub goal, jenomže to je úplně garbage. Protože lidi, co tady jsou, tak nechcou, aby ty děcka měli unban a ty lidi, co mají ban, tak nemůžou dát suba, protože mají ban, že jo? Kvůli covidu o týden posouvalo. Nicméně někdo ví, třeba se nakonec někdy před finále dočkáme toho, že ze Survivora Československo bude nakonec vlastně docela koukatelná show. Jen je otázkou, zda to někdy v finále už vlastně nebude pozdě. V každém případě ale vám všem děkuju za zhlédnutí tohohle videa. To byl dobrý song. V každém případě ale vám všem děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Pokud mě náhodou ještě neodebíráte, tak se teď hned přihlašte k odběru, zkoukněte taky moje sociální sítě a já se budu těšit zase příští, nejpozději po příští pátek u dalšího videa. Do té doby se mějte krásně a čau.